ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďa a Magnet. Takže, parto, dneska toho máme opravdu hodně na práci. Ano, budeme pracovat na dvou zakázkách, aby bylo naše město krásnější. A městská rada požádala pana Moudrého, to je stavař, aby práci zkontroloval. Co nás tedy čeká, Božku? Béďo, ty, já a Roland budeme na staré skládce pokládat trávník. Vznikne tam park. Park? Nový trávník? Skvělé. Budu to pěkně válcovat a rovnat. A co my ostatní? Ty? Lůďa a Julča, půjdete se mnou. Musíme na staré nádraží. Odklidíme rezavé koleje a uděláme stezku pro cyklisty. Co bude s vlakama? Neměj strach, Lůďo, tam už vlaky nejezdí. Trať se nepoužívá, ale je tam spousta kolejnic a ty je musíš odstranit. A je to, Lůďo, už máš magnet. S ním ti půjdou kolejnice zvedat mnohem lépe. A nezapomeň, Lůďo, ten magnet je ohromně silný. Musíš ho mít neustále pod kontrolou. Dobře, Týno. Opatrně, Lůďo, musíš si opravdu dávat pozor. Pro pánička, pro pána, omlouvám se. Jú, to byla legrace. Nic se neboj, Lůďo, cvičení dělá mistra. Tak tedy, parto, jedeme! Dokážem to upravit? Jasně, dokážeme! No, snad. Lůďo, zacházej s tím magnetem opatrně. Týno, seš si jistá, že tudy žádné vlaky nejezdí? To jsem, Lůďo. Tudy neprojel vlak už roky. Teď uvolním kolejnice z pražců a ty je zvedneš a dáš je Maxovi na korbu, ano? No, snad. Takže, parťáci, vzhůru do práce! Dobré ráno, pane Moudrý. Dobré ráno, Božku. Tak se na to podíváme. Fáze první, odklidit všechno smetí. Zcela správně, pane Moudrý. To je hotovo. Fáze jedna je dokončena. Máte neobvyklé pero, pane Moudrý? Ano, ano, je to mé oblíbené. Dostal jsem ho jako dárek od pana starosty. Je moc hezké. Děkuji vám. Tak, co přijde teď? Fáze dvě? O, ano, ano. Fáze dvě, položit trávník. No a fáze tři, vyhladit ho dorovna. Je to všechno? Ano, to je všechno, pane Moudrý. Věděl jsem, že to dokážete, Bořku. Na vás se můžeme vždycky spolehnout. Dobře, já se teď jdu podívat, jak je na tom Týna. Uvidíme se později. Děkuju, pane Moudrý, naschle. Naschle! Naschle. Tam-tadam.
Vítám vás, pane moudrý. Dobrý den, Týno. Zaskočil jsem se podívat, jak vám to jde. Ale dobře, dobře. Že mám pravdu, Lúďo. Oh, no, snad. No, Lúďo, vidím, že používáš magnet. Ano, pane moudrý. Magnet je ošidná věc. Jsem rád, že ho umíš správně ovládat. Ano, pane moudrý. Týno, zdá se, že tu jde všechno jako po másle. Jistě, pane moudrý. Tedy dobrá, vrátím se zase ke skládce. S Bohem. Naschle, pane moudrý. Tak, rolíku, teď je to na tobě. Jo, jdeme válcovat a rovnat. Tímhle tempem budeme brzy hotoví. Pan Moudrý bude mít radost. A teď, Maxi, už můžeš všechno odvést na skládku. Dobře, Týno. A co mám dělat já, Týno? Jeď s Maxem a pomoz mu s vykládkou. No, já pomůžu, Týno. Dělej, Lúďo, ať už jedeme. Skládka se bude brzy zavírat. Maxi, nemůžeš, prosím tě, trochu zpomalit? Musíme sebou hodit, Lúďo. Když nedorazíme ke skládce dřív, než zavřou, budeme to všechno muset vést zase na dvorek. Já vím, ale... No tak honem! Jedu moc rychle, to se mi vůbec nelíbí. Vypadá to skvěle, Rolande. A, pán Moudrý, právě jsme skončili. Co tomu říkáte? Dobře odvedená práce, Bořku. Můžu vás tedy už odškrtnout? Moje pero? Kde je? Pro pána, kdy jste ho měl naposledy? No, když jsem byl tady předtím, ajajaj, muselo mi upadnout. To snad ne. Tak je určitě pod trávníkem. Budeme ho muset vykopat. Byl to dárek od pana starosty. Ahoj, Maxi. Co pak tady děláš? Ty na nás s Lúďou postala vysypat tohle na skládku. Ale Maxi, tohle je stará skládka. Teď je tady park. Nová je na druhém konci cesty. No jasně. Správně. To, abychom raději vyjeli. Neříkal jsi, že je s tebou, Lúďa? Byl se mnou, ale... Ahoj, Božku. Vypadá to, že jsem cestou pobral pár věcí. No to vidím, Lúďo. Ale to mě přivádí na myšlenku. Když jsi našel tuhle hromadu věcí, možná bys mohl najít i pero pana Moudrého. Moje pero. Ano. Výborně. Dobře provedená práce s magnetem. Výborně. Dobrý, Lúďo. Lúďo, já věděl, že to dokážeš. Výborně, Lúďo. Děkuji vám, pane moudrý. A teď se rozloučíme, Božku. Naschle, vespolek. Božku, neměl bych zavést tyhle věci na skládku? Brzy už budou zavírat. Ne, počkej, Maxi. Není potřeba, aby se to všechno vyhazovalo. Já mám lepší nápad. Tak, vítej na mé lavičce, Týno. Ty jsi ale chytrý, Božku. Další věc, díky které se bude ve městě příjemněji žít. Lúďo!
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.